Vidíš, ho máme čtyři. Ale tak když to poslední posíláš všechno, tak čeho? Ne, mamka. I've been searching for something I might never find. I've been looking for something I have left behind. I've been searching every day in the rising sun. Final check, final position na 542,000 sekundy. Závodník dostal na dostřední pozici. Po odjetých čtyřech kolech předtím, než došlo do druhé kvalifikace, teď nám je tedy projíždění startovací cíle, potom restartu, jak se říká, a já si myslím, že další okruhu můžeme čekat další velmi rychlé časy od těch předních jezdců, kteří tuto chvíli bojují o co nejlepší postavení na startovním listu do finišu.
vole. Já ho